Dobrý den, vítám vás při sledování dnešního dílu Dakaru za oponou. Ano, skutečně je to Karel Abraham a nejsme na MotoGP, jsme na Rally Dakar 2020. Pro start dnešního dílu jsme využili jednoho z nenápadných fanoušků, který je sám světovou hvězdou motosportu. Poprvé jsme Karla zahlédli při slavnostním zahájení v Džidě. Obličej nám byl povědomý, ale říkali jsme si, co by tady Karel asi dělal. A tuhle bláznivou myšlenku jsme během pár vteřin zapudili. Karel Abraham tady v Saúdské Arábii na Rally Dakar. Co to znamená? Tak já už jsem to měl v plánu několik let se podívat na ten Dakar. Bohužel mi to nevycházelo. A teď, jak se doposunul trošičku blíž k Evropě a vycházeli termín, tak jsem se rozhodl ještě s kamarádama semka zajet a aspoň na pár dnů se podívat, jak ten Dakar vlastně probíhá. Nechystá se čirou náhodou změna závodního stroje a změna závodního prostředí? Strašně rád bych se tady svezl, protože je to něco naprosto úžasného a určitě je to součást těch mých závodnických snů svést se na Dakaru, nebo respektive jet ten Dakar samotný. Uvidíme. Samozřejmě to navnadilo, tak uvidíme, co do budoucna budeme plánovat. Já si myslím, že jezdci tvého formátu mají jasné plány. Máme zde jasný horizont a jasný rok. Zkus aspoň naznačit, prosím. Tak vzhledem k tomu, jak to teďka vidím, tak nejradši 21, že jo, bych nedo tady sedl. Ale já teda popravdě si nejsem jistý, jestli bych to zvládl na motorce, protože to vypadá, že to bude dost ostrý. Rád bych se svezl v autě i na té motorce, ale bude to opravdu hodně těžký. A navíc kluci mě říkali, že včera už tady bylo docela dost nehod, takže na té motorce je to opravdu hodně, hodně obtížný. Fanoušci s českou vlajkou na Rally Dakar. Tady v Saúdské Arábii je to jednoznačně možné. Dobrý den, odkud jste přijeli? Dobrý den, my jsme sem přijeli z Úval. Komu fandíte? Fandíme všem, fandíme závodu, fandíme rally. Jak dlouho jste v Saúdské Arábii? Už jsme tady minimálně týden. Co jste navštívili? Navštívili jsme města u jemenských hranic, Fajfu, Džidžu, Riad, Džedák a pokračujeme s Dakarem až do Riadu. Děkuju pěkně, ať se vám tady na Dakaru líbí a děkujeme za podporu českých reprezentantů. Naschledanou. Nejlepší záběry z Dakaru jsou vždy ze vzduchu. Letos jsou zde v Saúdské Arábii drony, ze kterých se točí úžasné záběry, zakázány. Jedinou možností, jak natáčet, je právě helikoptéra. Díky ní se vytvoří naprosto fantastické záběry závodníků přímo v jízdě. Helikoptéry slouží nejenom pro novináře, pro kameramany, ale především pro zdravotníky a také organizátory. Ano, drony mají na letošním ročníku Rally Dakar konečnou. A my doufáme, že jen pro tento rok. Máme ale informace, že i přes tento zákaz se podařilo doslova a do písmene propašovat s notnou dávkou štěstí profesionální bezpilotní letadlo. Ale pevně doufáme, že majitel tohoto dronu nebude riskovat pokutu 10 000 euro a především také vyloučení celého týmu. I Saúdská Arábie má své dvě tváře. Tu lesklou, bohatou, naleštěnou a pak i tu druhou, chudou a zaprášenou. Čím více se vzdalujeme od velkých měst plných naleštěných paláců, velkých bulvárů a gigantických obchodních center, zjišťujeme, že každá mince má dvě strany. I ta mince, která vzešla z ropy. V Saúdské Arábii je stále na co koukat. Třeba kruhové objezdy. To je pokaždé takové trochu malé umělecké dílo. Nejdřív jsme nevěděli, co tahle značka znamená, ale jeden rychlý pohled na zem nám odhalil úplně vše. Tohle je aktivní zpomalovací retardér, který vás jednoznačně, tedy spíš vaše pneumatiky, nepustí v protisměru do jednosměrné ulice. Ale našeho Václava, tedy naše doprovodné vozidlo, nikdo a nic nezastaví. A tak se vydáváme vstříc dalším dobrodružstvím, které se ukrývají pod vrstvou písečného prachu za dakarskou oponou, abychom vám všechny tyto zajímavé informace mohli ukázat na vašich televizních obrazovkách.